Takže čau čau, já tě zdravím u novýho videjka. Teďka jsem byl z auta a hnedka tady 2 metry od tuč, co jsem zaparkoval, tak se tady na mě usmívá kovář. Letos je to druhej a je to první, co byl jako takový použitelný, protože tam ty byly spíš takový červivý. No, jo, teď se to zaostřilo. Takže krásný kovář, dostal zabrat tady od svýmáka, ale já ho beru. Dneska s jedním košíkem, jenom tak naskok do lesa, uvidíme, co najdem. Takže já vás zdravím a jdeme se podívat dál. No, narazil jsem tady na mraveniště. Mravenci lesní. Krásná kupa, když se postavím, tak mě až po pas. Takže ta přes metr má určitě. Fakt krásný, co dokážou takovýhle mravenečci vybudovat za kupu. Nahromadicí. Zkusíme si to, jak ji uvidíme. No, takže mravenečci pracujou. Fakt krásný, krásná kupa, krásný mraveniště. Tak jo, zatím houby nic moc. Uvidíme, jak dál, zatím mám jenom toho kováře, ale snad se i poštěstí na houbách. A máme tady první kousek hřiba hnědého. Můžem si ho vytáhnout. No. Je docela od svýmáku zdevastovaný, ale žádná píseň nic, takže já ho zkusím. Jinak očividně je tady, to zkusím z dálky, je to tady docela rozrytý od prasat. Takže doufám, že žádný nepotkám, no. Snažím se tady lámat větvičky a tak, abych udělal nějaký rámus, abych ho tady někde nevypašil. Takže já se pustím do toho hřiba hnědýho a jdu dál. A tady nám pomalu začínají vylejzat mochomulky červený. Tady ta dostala teda zabrat od svýmáka, ještě tam je. Ale tohle vypadá krásně. Uvidíme, zda vyroste do plného růstu. Jak teda hřibovitý houby nic moc. Mám stále zatím jenom 2 kousky. Uvidíme, zda se to spraví, no. Až tak si uděláme jaká procházku pěknou. No a po celkem dlouhé době jsem zase našel hřibovitou houbu. Hřiba hnědýho. Myslím si, že asi nebude v dobrý kondici, ale mrkneme se na něj. No, řekl bych, že tady už je načnutej. A to tady takhle zkusím oddálit, jo. Vypadá to, že už je načnutej neruhubem písní. Takže nemá cenu ani vykravovat, protože říká se, že ta houba, když už je jenom někde načnutá, tak je všude, akorát to není vidět. A to už se prostě nezbírá, takže já ji nechám tady. Třeba ještě pustí nějaký výtrusy, víte, jak to rostlo. A budem zkusit najít další, no. Je to bída. Dneska. No, to z dnešního houbaření to bude asi všechno. Mám tady teda 3 kousky. A prostě teďka to neroste. Uvidíme třeba příští týden, jak to bude vypadat. No. Abych nešel s prázdnou, tak já si houby dám do kapuci. Ty 3 kousky se mě tam vejdou a půjdu podél silnice a
Když už nic jiného, tak vezmeme nějaký bordel sebou, no. Takže jdeme směrem k autu. Uvidíme, zda i nějaký na pořádek najdem. No, myslím si, že jsem narazil na Václavky. Jsem si teda jistý, jsou taky v hrozném stavu i. Ale mám pocit, že jo. Každopádně nechávám, nikdy jsem je nesbíral. A mě teďka... Zatím jsem moc nenašel, já jsem se rozhodl, že půjdu nakonec lesem. Jakož sem chodím opravdu pravidelně na stejné místo, tak už to mám vyzbírané ty odpadky. Ale věřím, že ještě něco najdu. Ať nejdu s prázdnou. Jo, jsem už skoro u auta. Něco málo jsem našel, pustali jsou ještě v příkopě. Nějaký plechovky. Krabička od cigár. Další krabička od cigár. No. Tady silnice je toho asi nejvíc, no. Igeliťák. Jako, fakt hnus. Takže, nebojte se i sbírat odpadky z lesa. Vemte si třeba rukavice a náhradní tašku nebo něco. A když vyrazíte na houby, tak než dojdete třeba k autu, tak můžete taky něco vzít sebou jinýho než houby. Jinak je tady docela dost Václavek, ale asi Václavek, ale už jsou v jetém stavu. Takže ani nebudu zkoušet je sbírat, nic z nich dělat. A já se pro dnešek s váma zase loučím. A uvidíme se příště zase. Třeba najdeme i víc hub. Takže čau.